Tak jsme právě přišli do bytu, tak jsme mysleli, že to natočíme, jak to teď tady vypadá, ještě než si to předěláme podle svých potřeb. Takže tohle jsou vchodové dveře, sem se přijde, vidíme Jirku s Kájem, kuchyni. Víno, ano. Tady jsou 2 křesla, plakáty, věšák, tady už nějaký naše věci, kolísek tady v přepravce ještě, nějaký úložný koše. Aha, teď se mi tady, co to je, tak. Tady jsou nějaký obrázky a pod nima je takováhle jako pohovka, docela velká, měkká. Tam by se mohli vejít nějaký hosti, kdyby chtěli přijet. No určitě by se na tom dalo v klidu vyspat. Kaj už to zkoušel tady. Stůl, který jsme zjistili, že je rozkládací. Tady je kuchyň, tak tady jsou nějaký jakože oleje a tak, to si koupíme svoje. Nějaká skřínka s uklidovými prostředkama. Kachličky, přesně podle mého vkusu. Lednička. Lednička, dokonce mrazák. Ček. A elektrický sporák. Není tady trouba, ale to nějak přežije. Tady jsou nějaký základní kuchyňské potřeby. A to je všechno, co je tady dole. Ještě máme takovýhle hezký světlo. Ukaž. Ukaž, to je světlo. No. Tak a tady vedou schody nahoru. Tak to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 schodů. Tady je nějaký boiler, plakát, mísa na zdi. A tady jsou 2 police, kam se můžou dát věci, dokonce tu máme žehličku. Tady je věšák. Tady je nějaký koš s nějakými sprcháčema, malý žehlící prkno, něco na boty. A tady je naše malá koupelna, kde snad rozsvítí. Takže věšáčky, sprcháč, akorát tak pro mě, snad se tam Jirka vejde. Fén, to je bonus. Zrcadlo, umyvadlo, zrcadlo, toaleťák. Tak a teď, když jdeme pryč tady z té chodby, tady jde vidět ta první místnost a tady se jde nahoru do ložnice. Která je dost velká, takže tady je postel, tady je nějaký odkladiště, který dáme pryč, protože je to nebezpečný. Noční stolek. Tady je komoda, velký šuplíky, super. Další plakát, obrázky. Tady je 1 židle, koberec navíc, 2. židle, zrcadlo a za ním jsou ještě takové ramínka. Skříně. Jo, tady jsou schované skříně, což je super. Tamhle ještě nahoře, takže tam si dáváme vlastně všechny naše věci, aby nám nikdo nepřekáželi. A tady za závěsem a za těma roletama je schovaný takový mini balkónek, ale teď už nic nebudeme otvírat, protože venku asi 40 stupňů, tak aby jsme se neupekli, tak jsme zaberněný. No a tady jsou schody, které vedou. Otevři. Takhle na takovou terásku, která je vlastně takhle, jo, to pálí, tady přejdu do stínu, která je vlastně uzavřená ze všech stran. Tady jsou nějaké kachličky a
květináče. Takže uvidíme, jestli sem budeme moct pustit kočku. Jestli by tamhle neutek. To asi do koupelny. A tamhle ty dveře nahoře, to nevím, co je. Tam se asi nedostane. Jo, tady vlastně jsou ty štafle. No asi nebudeme víc. To bude nějaká půda, ale zkoušet to nebudem. No, super. Takže to je vlastně všechno. Jo, to pálí. A tady jsou takovýhle rozkládací židličky, ano to polštářky, které se dají dát ven a tady je takhle sušák. Takže taky super, tady teda není pračka. Sušák se vždycky hodí. Takže takhle to tady vypadá, když jsme se nastěhovali a teď si to tady musíme předělat, aby nám to vyhovovalo všem. Hlavně tady tomu Peckovi, veď? Tak. Sem asi dáme zábranu na schody, tady jsou dveře naštěstí, to jsme ani nevěděli. Tak jo. Dej. Ahoj. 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 Tohle je KSV číslo 5. Tohle je naše ulice, tamhle napravo parkujeme někde. Se omlouvám jako za vzhled, ale to je děsný vedro. Tak, takhle jsme si to tady předělali, aby nám to vyhovovalo. No a dveře ukáž, no. V podstatě jsme přesunuli pohovku sem. A ten stůl jsme rozložili. A tady má Jirka pracovní místo. Sedí na křesle. No, kuchyň. Co totiž je v okno. Kuchyň dobrý všechno. Tady od maminky si nemysleli, že nemáme co jíst, tak jako máme, jenom lednička trochu nesvítí. No, nemusíš tak detailně. Koupili jsme si větrák, abychom přežili. No, tady asi to bude stejný. Koupelna. No, tady ukaž výhled ze zhora. Aha. Teď mám tady se něco nechal. Jsem něco nechutnal. Tak postel jsme dali ke zdi, aby nám dítě nespadlo. Já nevím, co točíš, tak když... No, tady má Kaj hrací stanici, jako IKEA, no, mini balkónek, do ulice, jako všechno tady.
tady je normální. No. No, takhle jsme to přesunuli, aby nám to víc vyhovovalo, nebo aspoň Kájovi teda. Má hračky. Máme další větrák. Tady jsme dali nějaký nepotřebný židle a tak. Prozatím. Tady máme to natřilo. Bazének. Kam se budeme za chvíli koupat, viď? No to všechno. Chceme mít babíčkám?